Tak, jak si můžete všimnout, teď jsem dorazil do posilky, tady mám věci na cvičení, teď si vypijím tady ještě kreatin, dal jsem si tam trošičku jonťáku, abych tam měl ještě tu lepší vstřebatelnost, nějaký ty vitamíny, minerály. Myslím si, že je to celkem dobrá podpora takhle na ten trénink. Někdo to rád pije během tréninku, někdo to rád pije před tréninkem, někdo to rád po tréninku, ale stejně ve výsledku ty doplňky stravy prostě neucítíte. Jo, jsou to legální doplňky stravy a ať už to bude kreatin, BSHčka, vitamíny, toto, to stejně až postupem času na tom těle vypozorujete, že hezky, tyjo, mě to pomohlo v tom výkonu, mě to pomohlo v té regeneraci a tak dál. Ale není to něco jako, že dám si to a najednou bum a najednou mi to něco udělá. Jasně, pokud to bude třeba nakopávač, tak vás to prostě nastřelí, ale to je prostě nakopávač, že jo. Bavíme se třeba tady o tom, co teď já piju, kreatin, jo. Můžeme si o tom někdy udělat samostatný video, ale já se teď jdu převlíknout a jdu na trénink. Ahoj lidi, trošičku mám špinavou ještě pusu, já se vám hlásím, já se vám hlásím po práci, byl jsem dneska nějaký pracovní schůzky a dělal jsem něco prostě mimo fitness, mimo posilovnu a teď jsem přesně teď dojedl, jak jste mohli vidět, že jsem měl ještě trošku špinavou pusu, teď jsem dojedl svoji porci rejže s masem, No, je to celkem nudný život jakoby v té přípravě. Nemůžete si dát prostě, byl jsem teď zrovna v té firmě, kde pracuju, tak jsem zrovna tam byl, měli tam občerstvení a já jsem si nemohl dát nic. Jo, nemohl jsem prostě. Měli tam, na baru se vás zeptají, dáte si kolu, dáte si víno nebo něco. Ne, nemůžete. A je to o tom prostě, že to buduje, tady tyhle ty právě momenty budujou tu disciplínu. Tohle to buduje tu pevnou vůli. Jo, lidi se mě ptají na to, jak mám vybudovat disciplínu, jak mám mít pevnou vůli, jak bych se měl dokopat k tomu, abych cvičil každý den. Právě tím, že budeš dělat těžké věci. A je to prostě, ve výsledku je to takhle jednoduchý. Jo, a děláním těch těžkých věcí pravidelně si vybuduješ
úplně neprůstřelnou disciplínu. A potom už ti to bude i blbý prostě říct si, tyjo, tak dám si ten kousek pici, tyjo, tak nalejte mi tady tu kolu a to víno a tady si dám kousek toho a tam toho dortíku. Pak už ti to prostě bude blbý, protože ty budeš mít tak strašně pevnou vůli, že prostě neslezeš jakoby z té svojí cesty. Jo? A to je něco, proč já právě se třeba připravuju znova na další závody, protože už jsem na dvou závodech byl a ta příprava na ty závody není nic zdravýho. Není to něco, co by ti udělalo prostě lepší život, co by tě najednou nějakým způsobem obohatilo a ani ne ta medaile nebo ten pohár ti prostě jako to je nic, dostaneš tam maximálně protein, jo, to je všechno. Ale to, co mě se na tom líbí, je to, že ti to pomůže vybudovat extrémně dobrou disciplínu. To, že si prostě vyzkoušíš opravdu přísnou dietu, vyzkoušíš si přísný tréninky a to jako normální, obyčejný cvičenec, co si chodí jen tak zacvičit prostě pro radost, nikdy nezažije. A to mě se na tom právě líbí. Jo, a nejdeš tam soutěžit, abych ostatní porazil, jo, teď budu první nebo takhle. Ty ve výsledku celou tu dobu soutěžíš jenom sám proti sobě. A právě takovýhle momenty, kdy člověk fakt musí do školy a ostatní si tam dávají jaký jako výborný svačiny, nebo musí do práce, jako já třeba dneska, a ostatní tam prostě jedí takový a makový jídlo, ale ty si prostě sebou vezmeš tu krabičku s rejží, kterou já mám tady, to modrou, můžete vidět, a prostě si sníš jenom své jídlo, to, který máš navařený. A to je to, co moc lidí právě nedokáže a to je to, co mě na tom právě baví. No, tam jste měli takový trošičku motivační okýnko k tomu dnešnímu vlogu. Dnešní vlog nebude nějak extra dlouhej, nějak extra záživný, protože i ten trénink sám o sobě, jak jste mohli vidět, tak jsem cvičil bez Matyho dneska, protože se nám to časově prostě jako neschodovalo, i když většinu tréninků v přípravě teď jezdíme společných, tak ho tady sebou nemám. No, a já už teď čekám na přítelkyni a už bych to měl být dneska takový volnější. Ještě odpovím svým klientům, svým svěřencům, který mám všechny na WhatsApp, což mi připomíná, kdybyste se chtěli třeba se mnou spojit, začít se mnou spolupracovat na vaší vysněné postavě. Zatím ještě webové stránky nejsou hotové, ale až budou hotové, tak je určitě najdete, ať už na Instagramu, Facebooku nebo tady v popisku tohoto videa. Zatím stačí, když mi napíšete do zpráv na Instagramu, já vám odpovím, pošlu vám svůj ceník a můžeme se domluvit ať už na té dlouhodobější nějaký spolupráci, měsíční klidně jenom, a nebo i na individuálních jednotlivých plánech nebo osobním tréninku, to je na vás. No, tak tolik k dnešnímu vlogu, sorry, že teď ještě trošičku mě to nutí krkat po tom jídle, protože jsem se fakt konečně najedl, několik hodin jsem nejedl. Já to třeba mám radši tak, že mám jako spíš radši to nízkofrekvenční stravování, než abych jedl každý dvě hodiny nějakou malou krabičku s jídlem, tak si dám prostě třeba po několika hodinách, nechám to tělo vytrávit a dám si spíš to větší porci. Myslím si, že obzvlášť pro naturálního sportovce, jako jsem já, je to jakoby příjemnější, je to takový nějakým způsobem jako lepší pro tu stravitelnost, přeci jenom dáte tomu tělu prostě delší prostor, ať to jídlo zpracuje. A teď, jak jsem se pořádně najedl, tak mám hezké energii, hezky mám chuť zase, no a to zase přejde. No nic, a jsem rád, že jste video dokoukali až sem. V dalším, nejspíš zítřejším vlogu se můžete těšit na ty otázky, na které jste se ptali na Instagramu. A zatím se mějte krásně, ahoj.